Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox a vítejte u dalšího dílu Homefront Revolution. Budeme pokračovat v příběhu jako obvykle. Vzali jsme se sebou někoho na pomoc, obsadili jsme pár objektů. Tady tu část už máme zabranou pro sebe, teď míříme sem. Budeme pěšky, ať zůstanou všichni s námi. Doufejme, že s námi zůstanou a tady je nějaký korejský zmrt. Jo. Nazdar. metrů cestou zničíme, co půjde. Podíváme se, jestli už třeba nemůžeme najímat víc vojáků, zatím ne. 4 je zatím maximum. Nehorázně mě sere to přepínání zbraní, přátelé, musím to prostě říct znovu. Je to hrozný. Tak, máme se nějaké z bajka. To ovládání je sice hrozný, ale to ježdění na něm je docela prdel. Zvlášť s takovýma náhodnýma jumpama, který tady bývají. Plynulost hry se srovnala tím taktováním, jak už jsem se zmiňoval dříve, ale nicméně Nvidia vydala nové ovladače, který tomu ještě trošku napomůžou, takže si je určitě stáhněte, pokud bojujete s FPS-kem. To věd nechceme. Ta velká loď, jak mu vás zaměří, tak se před ní schováte jenom k budově, jinak to nemá smysl. Should be an elevator to take you up. Tak už máme připravenou granátomet, taky necháme zase zvuky ze hry. Elevator's out of action. Try and find another way up. There has to be a way. Train returning empty from the shipyard. I'll be with you soon. Power on the system so the train will stop. I think it's working. The train's slowing down. Brady, get on! Quickly, before they notice something's wrong. This is it then. If you're detected, we're both dead. This better be worth it.
Tady trvá ten loading trochu déle a už to máme. Jsem zvědavý, jestli se dostaneme do toho města, který tam bylo vidět v dálce. To bylo super. We're out of the red zone. This is Ashgate Yellow Zone. Collaborator district to you. This is going to be a little different to what you're accustomed to. Even the lowest ranked liaison officer gets a much better standard of living. Since they're so despised by the general populace, the authorities know they have to offer sufficient perks to make the job enticing. This is the vision the KPA sold us when they arrived. Cooperation to rebuild America and repay the debts. Here people still believe it. Or at least everyone says they do. But a lot of the people here are just relishing finally having a little power. You see it in their eyes. Revenge for all the shit they ate before the KPA arrived. Anyway, practicalities. I doubt my colleagues will recognize your face, but the soldiers will be as vigilant as ever. I don't think I have an easy life here. I take risks every day that could see me tortured and killed, but not all wars can be won with guns alone. You think I'd get more recognition? Getting you through shouldn't be a problem. Just let me do the talking. Trošku mě mrzí, že tady je chyba ve zvuku a že v té hře nejsou slyšet zvuky kolem. Is that right? Well, he's not on my list. Of course he's not, but these things can't be planned for. But his information is urgent, so let us through. Come here. Come on. I've heard things about you, Crawford. You're always pulling stuff like this, disrespecting protocol. I'll have to report it. Well, maybe I'll make my own report. Because I've heard things too, Harris. Like when the authorities came to take your daughter to the camps. You said she'd been killed during the Troubles. But I wonder what a search of your apartment would turn up, huh? Sorry to have troubled you. No trouble at all. None of us want that, do we? Come on, you must make your report. Another enemy made. It's only a matter of time before this all catches up with me. I need to go and fetch Parrish whilst Harris is still on duty. You should deliver your package. Just don't stay on the streets too long. You'll attract attention. Safe house location to your phone now. Hopefully I'll be there myself soon, if Crawford's luck holds out. But listen, Ashgate may be full of class, but you still have to try and get people behind their cause. Keep your eyes open for opportunities to stir things up a bit. Oh, way to go, Brady. That'll help get people on our side. Tak, zkusíme se tady s nima chvilku pobít. Zkoušíme, co umí. Zničit toho drona, protože oni přivolávají právě ty velké lodě. No pojď. Tak, já jsem si chtěl zkrátka zničit tady ten tank. Takže si ho zničíme pěkně. Zatím jsem ani nejedu žádný posily, takže luxus. Výborně, to co zničíme, tak už zůstane zničen, což se nám bude hrozně hodit.
A teďka nám dojde život a pravděpodobně nás sejmu, ale to nevadí. Sundáme jich co nejvíc to bude. Dobrá, necháme zase chvíli zvuky ze hry, přátelé, ať stejně za chvíli hebneme a ať si můžete vychutnávat hlavní příběhovou linii. Jsme si viděli nějaký prachy, jinak bych koupil nějakou novou věc, ale šetříme si na tu výstroj. O 50% rychlejší léčení, lehké řemínky, pohyblivost. Zdravotnický balíčky, ty by se nám docela hodily, ale tohle je prostě nejdůležitější, takže budeme šetřit. Lékárnu jednu máme, tak aspoň něco. You looking for Burnett? Fucking brutal animal. Tak nyní můžeme zamířit do bezpečného úkrytu, což je další mise. A takhle to dělá revoluce, přátelé. Nesrat se s nima. A journalist who reported on KPA brutality lived in a building nearby. Můžeme se na ně vysrat. Počkáme, až se to uklidní a můžeme pokračovat dál. Way back, like 1950 or maybe 1960, I can't remember. Anyways,
So, Phil gets this letter before big game. It says, hey Phil, and this goes for Hank Bauer, Yogi Berra, and Johnny Mathis too. You show up in your unit. The current crime level is... Did you need something? You look worried. Rise to the top. Be the hero of your community. Ty žlutý oblasti perfektně plní tu úlohu toho, Homefrontu. Je prostě z toho úplně cítím takovou tu americkou domovinu, ty lidi, jak v těch svých domovech, prostě tam, kde bydleli, brání prostě tu svoji zemi. Hrozně se mi líbila vedničce, to jejich útočiště na začátku, to bylo prostě úžasný, ale vůbec jsme se neužili, za chvíli bylo zničený a to mě všechno mrzelo a tady ty žlutý zóny mi to připomínají, můžeme tady chodit a dělat nějaký interakce s tím světem, což je určitě pěkný. Called ahead. Said you'd be bringing us a Goliath brain. I don't know how the hell you got your hands on one of those. Heather's our resident expert on all things technical. She's on her way. Give me the brain, and I'll get it ready for her. Hang here. I'll be right back. Keep watch in case we're followed. What the fuck's going on up there? Nibs, open the gate! Shit! Jones, oh, fuck. Spence, you're up! Come on, Joe. We're almost there. Spencer! This is it. I'm gonna die. Shit, your name's bad. Not going it on hurts. The roll yet, Joe. I got you this far. Spencer, he took a rifle round. Close range. I need more light. Okay, let's have a look here. How did it happen? Fucking Nork came out of nowhere. We're blind without their GPS data. I need some gauze. Come on, come on! Guys, back up. Spence will fix it. Just keep the pressure there. Okay, Joe, this is ketamine. You're gonna feel a bit odd. Okay. I got it. Looks like you'll be okay. I knew it. Need a stake through the heart to kill Joe. Oh, Heather, this guy Brady's here to see you. Parrish sent him, remember? Hey, you're Brady. I'm Heather. Sorry. So, Parrish sent you this Goliath brain for me to look at. Sounds interesting. Let's take a look. I hate to admit it, but modding this will be challenging. I'm gonna need to figure this out on something less complex. You think this is the time to be tinkering with Joe lying there shot? Hey, don't you think I feel it too? Spence says we'll be okay. We have to keep going. Yeah, yeah. Okay, Brady, I'm gonna need your help. I want a seeker brain. Should be similar enough to the Goliaths in principle, and I can experiment on that before I risk the real thing. Our stores are yours. Help yourself to anything you want. Hey, come on, Heather. Let Parrish supply his own guys. Wiley, it's fine. This is important. Look, Heather. We're low as it is, and you're just giving away what little we have left. I know, but we have to work together. Don't worry, we'll organize another raid, okay? Restock as much as we can. There's no point in having a quartermaster if we ain't got any stuff.
We couldn't operate without you, Wiley. Don't worry, we'll sort it. Okay. I need to take a closer look at this brain. This is gonna take some time. I can't afford to screw it up. Musím říct, že tahle postava má... Tahle ženská má hodně nepřirozený pohyby. V těch ukázkách to bylo vidět. Bylo to hodně... Myslím si, že tam byla nějaká chybka v tom nebo něco, ale působilo to hodně nepřirozeně. Což je škoda, ale na druhou stranu jinak všechny ty pohyby, jak v ukázkách, tak v těch bojích vypadají celkem dobře. Takže... To se dá určitě odpustit, ale škoda, protože hlas má namluvený určitě dobře. Not gonna make this go any quicker. Jo, prostě je taková zvláštní, kouká se dolů, je vidět, že se kouká dolů na hranu toho stolu a ne na to zařízení. Jste dřepě, kdyby se jí chtěl srát, no nic. Půjdeme dál. Ještě ona říkala něco se zbraněma nebo co? Výborně. To my si tady vememe, co můžeme, když týpek z toho byl tak nadšený. Čtyři litry, chybí nám litra, budeme si moct koupit tu výstroj na sebe, na to se obrovsky těším. Máme 21 bodů a brigadových a... Předtím jsem se vám zmiňoval o tom RC autě, ve kterým je vybušněna, tak to už máme. To už jsem nám sehnal, přátelé. Takže to, co nevidět, použijeme, nevím, proč jsem to nepoužil, asi jsem se na to nespomněl ještě, takže teď na to budu myslet, abychom si to ukázali. Lékárny máme dvě, to je dobrý. Vždycky je dobrý, musíme mít aspoň jednu minimálně, jinak je to fakt naslepo a ta obtížnost té hry se zvýší jednou tolik. Že se stane v boji většinou vždycky, že to koupíte. Pokud nemáte snajpera, nehrajete opravdu ze zdálky. Joe, need to check his head warm. Sorry about this. Never felt so alive as I do than when I'm out there. Jsem chtěl jenom vyzkoumat, co tady dělají, jak se chovají. Že ta scéna jako přinesla toho týpka byla celkem dobrá. Bylo to dobrý zabavení. I don't know how long we'll last with the ammo we've got left. Ty výrazy mají fakt dobrý, mají to i dobře vychytaný. Ta synchronizace těch úst s těma slovama je celkem dobrá, abych řekl tak od 1 do 10, tak 7-8. A to je hodně důležitý, protože se hodně často stává, že ty slova slyšíte třeba dřív nebo později, než ta osoba udělaná na tom počítači otevře pusu, což je škoda, protože to pak úplně ztrácí smysl, prostě není to pak vůbec reálný. Ta tady dělá molotovy určitě. Hlídkující pátrače budeme hledat. Hodilo by se, kdybychom třeba věděli, jak vypadají, ale předpokládám, že je prostě nějak poznáme. Ty kytky jsou trošku chabí, ale nevadí. Nebudu kritizovat, zatím se mi ta hra líbí, ale chtěl jsem, samozřejmě poukazuju i na věci, který si člověk všimne, že jsou třeba špatně, nebo že by šli udělat líp. Tak, pak bychom mohli sehnat ty pátrače, přemýšlím. Určitě bychom si ale hlavně mohli obsadit radiostanici, protože tady v tom území ještě nemáme nic. A jak už jsem si zmiňoval hodněkrát, je to prostě dobrý typ vždycky si tam něco obsadit na začátku. Pokud možno nevyvolat alarm cestou tam. A tohle bylo hodně těsné. Což mi, přátelé, připomíná, že si musíme vyzkoušet naše autíčko.
To je super. Takhle to jsem se těšil. Myší dva bombu odpálíme, to je bomba. Tak kam nám odjel pan Tačí? Nevím teda jakou to bude vzdálenost, ale... Možná, že to byl strážný, že to nebyl tank. Tady už to prasklo, takže je vidět, že... Ta vzdálenost je tam určitě omezená, ale... Je to celkem slušný. Tak jo, tak najdeme aspoň nějaký cíl, jak to můžeme vyzkoušet. Tady jsou klasický civilisti. Tady máme chlapce. Nazdar. On je přímo tady, no tak. Tak to jo. A teďko je přesně to přepínání zbraně, to nevýhoda, to je přesně ono. Ještě to nejde přepínat pořádně, takže se mi to nejdřív přepne na ten těžák. Ale to je hrůza. Když se tím většinou přibinou vojáci a dodělají. Konec. Nazdar. Ta puška, to je moje oblíbená zbraň, ta je fakt dobrá. A jakmile si změníte puškohle, tak s ním v podstatě měníte i styl boje, protože ji můžete používat na dálku, protože nemá vůbec problém oddělat nepřátelek těžšího kalibru na jednu kulku do hlavy. A zároveň na blízko střílí hodně rychle, takže není vůbec těžký s ní ustát nějaký pozici. A vést nějakou přesnou, přesto rychlou střelbu. A za mnou. Lékárny, ty se nám hodí, prchneme z této oblasti, protože potřebujeme něco tady obsadit. Potom jít zpátky na příběh. Uhni, kurva! Tady ty bugy, to se stává hodně často. Že vás blokují osoby ve dveřích, a tady hodně. Hodně Korejců. Prostě to se vyplatí ničit, protože až tudy poběžíme příště, jak už to prostě bude zničený a nebude nás to detekovat. A to jsou pěkný zmrdi. Já jsem přemýšlel, jestli si mám pořídit brokovnici, aby jsme si ji vyzkoušeli. Na druhou stranu tady ten souboj na blízko, v tom moc šancí nemáte. Že tady člověk vydrží tak dva zásahy, to znamená, že možná potom, až si koupíme ten... to vybavení na sebe, který nám zvýší tu odolnost, tak to můžeme vyzkoušet, ale teď si myslím, že by to nemělo takovou účinnost. A přece jenom ty prachy a ty body tady nejsou zas tak... v hojným poštu, takže je dobrý si je trošku ušetřit. Tak, jak si jumpneme tady. Jo, prdele, někdy mají fakt překvapivou výdrž. Jebat to, přesně tak. Ty vole, jo, já totiž... Koukám, jestli není možnost to na dálku hacknout, jako to bývalo třeba u... Jako je toto u vysokozdvižných vozíků, u různých dveří a tak dále. Ten vůbec netuší, která by je. Ten taky neví. To je otravná plošinka do prdele. Dobrý, jsme tady. Tamhle musíme hodit to hackovací zařízení. Ono to zabere trošku času, než na to člověk přijde, ale nakonec na to přijdeme.
Zatím moje nejoblíbenější kombinace jak se Simulationu, kde pistole s tlumičem na rychlý likvidování nepřátel kolem. Potom útočná puška, na který mám nasazený momentálně granátomet. Ten má 16 nábojů, ty granáty jsou silný, což je super. A na blízký útok mám tady tu pušku. Tak to bychom měli. Žádný korejský bludy do uší revolucionářů. Tak vyskočily nám je věci kolem, to je super. Having access to the KPA network in Ashgate will give us a better idea of their movements and activities. Should enable us to move around freely. To all teams. Listen up. He's a busted up Goliath. We need something we can depend on when our asses are against the wall and the heat's coming down on us. We need one fresh out of the box, you hear? Don't go risking your lives trying to fight and disable one. That's it, Brady. Now the people are starting to notice our actions in the zone. Keep it up. Super, ozývá se nám revoluce, že děláme dobrou práci. Tak to je bomba. Tady na mapě jsem viděl, že máme někde tady skrýš, výborně, tu máme tady. Tam si zaběhneme, abychom si doplnili počet lékaren a nemuseli utrácet. Protože jak jsem se zmiňoval předtím, chybí nám litra, můžeme si koupit tu výzbroj na sebe. On to by nám určitě ubralo. On to pípání, to musíme určitě prozkoumat, protože to slyším už po několikátý, to bude určitě telefon, to je jasný. Jo, ono to ukazuje ty skrýše. Jasně, v případě, že ta mapa ještě asi není obnovená, tak je to taková nápověda. Dobré. Přemýšlím, kudy se dostat nejrychleji z dolu, ale... Jak nám tady vyjel ten výtah, tak... Na gauč to pustíme, ne? Dobrý, neubralo nám to nic. I když já jsem si všiml, že tady je ta tolerance na ty pády z výšky hodně velká. O, musím si schovat tu zbraň, tady jsme ve žlutý zóně. Tak to tu nemůžeme blbnout ze zbraní v ruce. V těch červených tam je lepší spíš jí mít pořád připravenou, ale... Ve žlutých zónách je lepší se držet zpátky. Tady člověk klasickým plížením a nožem může dosáhnout svýho. Lékárny tu máme, super zpráva. Pobereme si co můžeme veškerý suroviny. Zlatý medailon, to jsou cennosti, které můžete prodávat. Hodí se to, když třeba vám dojdou peníze, tak si to schovávat a mít to jako rezervu, když dojdou peníze, jak si na to koupit lékárny. Tak já přemýšlím, kde budeme mít ty hlídky, kterými máme hrát momentálně. Můžeme se ještě podívat do telefonu, jestli nebude nějaký info ve zprávě třeba. Pořád mi to ukazuje zprávy, takže si myslím, že tam to prostě někde musí být, takže to musíme projet rychle. To je ta zpráva od revoluce, že máme, že odvádíme dobrou práci.
No ať se dívám, jak se dívám, tak tady o tom žádný informace zkrátka nemáme. To znamená, že prostě musíme podle mě tady chodit a některý z těch hlídek budou... budou ta patrola a my budeme moct ukrást ty věci. Ještě nějaký z nich budeme muset krochnout. Spustí se alarm, když ho sundáme jako zepředu a dřív než naběhne ten ukazatel, můžeme to vyzkoušet. Nesundá, to je dobré. Ten si všimnul mrtvoli teďkon. Tak půjdeš tak tady taky do fronty. Vypadá to ale, že zatím nemáme to, co bychom potřebovali. Nic, můžeme tu oblast prozkoumávat, oni jsou udělaný ty žlutý oblasti fakt dobře, takže si myslím, že to je celkem zábava. Máme nám další prevít. Tak ho asi upečeme na ten samý špek jako ty předtím. To vždycky hodí. Škoda, že tady nejdou ty těla odnášet pryč. Si myslím, že je chyba. Si myslím, že by jít mělo. Je to zbytečné, že to nejde? Nevadí. Hodně. Prečou, nestihli jsme, nevadí. Obsazíno máme. Podíváme se na ten deník misí, jestli tam nemáme ještě něco o tom napsané. Tam najdeme taky v telefonu. To jsem taky neukazoval, tak si to rovnou můžeme ukázat. Jenom vyskočím tady ven a... Mě by to fakt zajímalo, jak je to tu s těma pádama. V podstatě jsme jako mohli sklouznout po střeše dolů. Co tady můžeme sabotovat? Tady. Zbytečně. Kontejner, jasná věc. Co jsi to řekla? Tak. To je přesně ono. A oni za váma letí a prostě to je bez šance utéct. Už jsem byl za rohem, vždycky lepší z tu lékárnu schovat, jakmile si dostanete za roh, dokud na vás nejde ta palba z té brokovnice. Já nejradši likviduju rovnou ty vojáky, ale tady by bylo moc, ty si myslím, že by všichni začali pálit a dopadlo by to úplně stejně. Tak když se podíváme do telefonu, tady máme deník misí. Heather potřebuje, no vlastně přečíst si to můžete sami. A pátrači, to jsou ty dronové. Hodí se to mít tady ten deník misí. Hned o tom máme víc informací. Doplníme náboje, vybavíme tichou pistoli. Sebereme lékárnu. A zpátky do ulici. Jo, to není lékárna, to je cihla. Schovat zbraň můžeme.
Čekal jsem, že těch dronů tady bude víc, jakmile udělám nějaký bordel, tak zatím přijde jeden ten odlít rychle pryč. Ale docela dost jsme toho korejcům skurvili, takže proč ne? Vypadá to, že fakt tady na žádný droně teď nenarazíme. Fakt je tady úplný prázdno. To nevadí, tady se budeme moc někde zašít. See if you can find a way inside and secure it for the resistance. Tak jo, přátelé, tohle to bude pro dnešní díl všechno. Já vám děkuji, že jste se dívali. Tohle to byl Fox a uvidíme se příště.